vysvětlím vlastně to, kde to všechno začalo. Protože to vnímám jako velmi důležitý kořen, protože to je určitá cesta, po které jsme šli, po tom, co jsme se zrodili do fyzického těla. A je to vlastně cesta, po které se potřebujeme vrátit zpátky. A já vám ji teď zvědomím, otevřu. Ona je samozřejmě hodně multidimenzionální, ale já vytáhnu to nejdůležitější vlákno pro všechna potřebná pochopení a nebudu to úplně pracně rozebírat ze všech stran. Je to teď vlastně částečně promysl, ale ta mysl to potřebuje. My potřebujeme přes tu mysl jít zpátky, aby jsme se mohli vrátit do srdce a pochopit právě ty energie, které se nám projektují ve vnějším světě, anebo je cítíme na těle, prožíváme je přes ostatní, anebo přes jakékoliv zkušenosti.